Dámy a pánové, já vás všechny vítám u nového videa ze série Technika. Pro tohleto video tu máme, dámy a pánové, novou webkameru, která by měla vylepšit jak teda tady tuhletu sérii Technika při natáčení, tak samozřejmě moje streamy. Každopádně, dámy a pánové, já jsem doposud používal kameru, nebo webkameru se jménem Logitech HD webkamera C930E, což není kamera určená pro streamování, ale já jsem si ji v té době kupoval protože jsem se někde dočetl, že má krásné barvy. Každopádně rozhodl jsem se upgradenout a zakoupil jsem teďka asi jednu z nejnovějších webkamer od Logitechu. Je to konkrétně kamera Logitech MX Brio 4K Ultra HD. Dneska si tady tuhletu kameru rozbalíme a potom si porovnáme tu moji starou kameru s touhle moji novou. Každopádně, dámy a pánové, tady tahleta moje stará kamera, stará webkamera, dokázala natáčet ve Full HD ve 30 fps a upřímně, jak vidíte, tak ta kvalita obrazu není moc dobrá. Teďka, když se na to díváte, tak natáčím na tu moji starou kameru, ano, ve 30 fps a mám upravené nějaké barvičky, mám ju trochu, řekněme, mám ju trochu poupravenou, aby vypadala dobře. Každopádně, jak vidíte, s touhletou kamerou se to moc nedaří. Každopádně, proto jsem si samozřejmě pořídil tuhletu kameru MX Brio, díky které bychom zaprvé měl být schopný teda natáčet i ve tmě. Tahle ta kamera by měla by zvládat natáčet i ve tmě bez velkého osvětlení, což tahle ta nedokáže. Samozřejmě si potom ukážeme, jak to vypadá, když ta kamera je ve tmě, když je zasvětlá, když je upravená, když je neupravená, a samozřejmě to porovnáme všechno tohleto s touhletou mojí starou. Každopádně, dámy a pánové, myslím si, že to můžeme tak nějak rozbalit a mrknout na to, jak to vypadá. Takže já se do toho rovnou vrhnu, takhle vám to ukážu. Já si úplně nevím, jestli to dokážu rozbalit takhle na kameru, protože zase nechci kvůli tomu vytahovat telefon a tyhle ty věci, abych tady si nedělal bordel. Je to fakt jenom takové rychlé videjko. Každopádně já to roztrhnu na hulváta. Normálně roztrhnu. Vzdám se téhleté krabičky a vytáhnu tu krásnou kamerku. Tady tahleta kamera, dámy a pánové, by měla teda zvládat 4K 30 fps a nebo Full HD 60 fps. Měla by být o hodně krásnější, takhle se na ní můžete krásně podívat. Měla by být o hodně krásnější obraz a zároveň má v sobě nějaký prvky AI, dokonce zvládá i HDR, takže tohle to všechno já budu muset tak nějak vyzkoušet. Každopádně samozřejmě si ukážeme nějaké to srovnání. Já tu kameru teda opatrně vydělám, abych s ní něco neudělal. Tohle to je ona, je poměrně veliká oproti té mojí staré. A má samozřejmě i tady stojánek. Který je určitě důležitý. A potom by tu měl být i káblík, který mi samozřejmě připojíte k počítači. Což je ten. A když se podíváte, tak on je z obou dvou stran USB-C. A právě protože nechci plýtvat svým USB portem v počítači, jsem si pořídil, protože ho využívám na něco jiného, jsem si pořídil ten káblík, který má USB 3.0, což znamená, že to je jako v podstatě jako USB-C, takže tímhletím káblem já ji budu zapojovat a jo, já si myslím, že můžeme tak nějak mrknout na to srovnání. Teďka si samozřejmě ukážeme si to tak, že nejdřív ukážu tu starou kameru, potom zas novou a vystřídáme různě všechny ty polohy. Takže tak, všechny ty polohy a všechny ty nasvícení, takže tak. Tak, dámy a pánové, kameru jsem už rozbalil, chystám se ji právě zapojit, což vy jste ji ostatně viděli to, jak jsem ji rozbaloval. Každopádně teďka snažil jsem se přijít na to, jakým způsobem připevnit ten stojánek právě k té kameře, protože samozřejmě je potřeba, abyste ji nějak přichytili, pokud nechcete kupovat zvlášť stativ. A přišel jsem na to, že je to naprosto jednoduchý. Vy za pomocí magnetu prostě jenom tak přilupnete tu kameru
k tomu. Každopádně, co se ještě teda týče nějakých víc funkcí k té kameře, tak máme tu takový cool, řekněme, takové cool krytí, takové cool zavírátko, díky kterému vás potom přes nějaké, řekněme, viry nebo nějaké podobné kraviny, já tomu moc nerozumím, nikdo nemůže špehovat, což samozřejmě bylo i na té mojí předchozí kameře, ale tam to vypadalo trochu hůř a nebylo to teda za pomocí tohletoho kolečka. Každopádně taky tady tahleta kamera má po stranách 2 mikrofony, který samozřejmě využívat nebudu, protože mám tenhle ten. Každopádně já už to jdu nastavit, zapojit a ukážeme si, jak to vypadá. Tak, tady můžete vidět mou starou kameru bez jakýchkoliv úprav obrazu, jak vypadá, když je zapnuté světlo. Jak vidíte, zrní to, ty barvy nejsou moc pěkný a zároveň vidíme nějaké dropy FPS, takže tak. Tak, momentálně můžete vidět, jak vypadá ta nová kamera ve Full HDčku, bez jakýhokoliv nastavování. Jediný, co jsem teda nastavil, že jsem mu přiblížil, protože byste potom viděli za paravan, což není úplně to, co chci. Každopádně takhle ta kamera vypadá za světla, ta nová kamera, bez jakýchkoliv úprav, s tím, že je ve Full HDčku při 60 fps a je trošku přiblížená. Tak, teďka tu kameru můžete vidět v moment, kdy mám pozasínaná všechna světla a je zapnutá v tom základním nastavení, v jakým vám ona přijde a když nic nenastavujete. Jak vidíte, je to extrémní tma a je to úplně na hovno. No a takhle ta kamera vypadá bez jakýchkoliv úprav, akorát za tmy. Já si myslím, že to je obrovský rozdíl. Sice ano, je tam nějaký zrnění, ale musíme brát v potaz, že je tam teda lupa, že je to přiblížený a že jsem ještě neupravil barvy. Takže brutální. Tak, teďka dámy a pánové, můžete tu kameru vidět v moment, kdy mám upravené barvy, ale zároveň je tu tma. Jak vidíte, tak ta úprava barev tu kameru dokonce stmavila a nevidíte absolutně skoro vůbec nic, kromě zadku mého paravanu, kousek nějaké červené tam vyniká, ale nic moc, takže jo, uvidíme, jak si povede potom ta nová kamera v takovýmhle světelným prostředí. Tak dámy a pánové, a takhle vypadá ta nová kamera ve tmě s upravenýma barvama. Tohle si myslím, že je úplně brutální. Já, co se na to tak dívám, tak žádné zrnění, prostě krásný obraz, mám všecko vypnutý, je tady tma a normálně jedeme. Ještě můžu teda vypnout monitor. No, když vypnu monitor, dobře, tak to udělá tmu, ale všecko ostatní jsem testoval s zapnutým monitorem, takže dámy a pánové, myslím si, že se zapnutým monitorem úžasný. Pecka. Pojďme si to ještě zkusit, jak to vypadá, když rožnu. Tak a teďka můžete vidět to, co už jste ostatně viděli hnedka na začátku videa, a to je to, jak ta kamera vypadá s upravenýma barvama a při osvětlení, jaký normálně používám. Takže tak. Tak dámy a pánové, a takhle to vypadá, když je ta moje nová kamera zapnutá se světlem a s novýma barvama a kvalita je upravená. Já si myslím, že pecka, že já jsem 100% spokojený, ještě si s tím teda pohraju, protože oni tady mají ještě nějaký svůj vlastní program, není to jenom OBS, takže já to ještě 100% trošku nějak poupravím, ale takhle jsem to narychlo nastavil. Každopádně já ještě zkusím v rychlosti ze srandy tam hodit to 4K a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak dámy a pánové, takhle to vypadá ve 4K. Já tam vidím menší změny, ale nemyslím si, že je to zase jako takovej rozdíl od toho Full HDčka, ale jako furt to vypadá mega krutě. Vypadá to mega krutě. Tak dámy a pánové, tady jsem vám tyhle ty 2 kamery ještě dal takhle v rychlosti vedle sebe, abyste mohli srovnat to, jak to vypadá takhle s full nastavením ve světle. Můžete vidět, že teda nalevo vidíme tu moji starou kameru a napravo vidíte tu moji novou, s tím, že teda
jde poznat, že ta moje stará kamera je o hodně tmavší a zároveň ona má možná jakoby plnější barvy, ale zase v moment, když bych to přiblížil a dal to na full obrazovku, tak bude zrnět, což se mi u téhleté nové nestane. Takže tak. Každopádně tady ještě můžete teda vidět, jak to vypadá, když jsem zhasnul všechny světla a svítí na mě jenom monitor. Myslím si, že úžasná změna. Myslím si, že brutální změna. Každopádně ještě takhle nakonec bych vám chtěl ukázat tu moji starou kameru, abyste viděli, že nekecám, že ji opravdu mám, že jsem si to nevymyslel, tu značku a ten model, jak vidíte, je to ona, ano, tady je to zaklapávátko, o kterém jsem mluvil a jo, takhle vypadá a myslím si, že oproti té mojí nové o hodně menší a má horší obraz, takže tak. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám tady tohleto technické video líbilo, tak můžete samozřejmě zanechat like, odběr nebo sdílení. Já budu samozřejmě strašně moc rád, pokud se podíváte na moje ostatní videjka. Každopádně, jo, děkuju všem, co se podívali na tohleto video a uvidíme se třeba u nějaké let's play série nebo právě třeba na streamu, kde uvidíte tuhletu kameru v akci. Takže tak, dámy a pánové, mějte se krásně a zatím zdarec.